Dobře, pojď, Saber. Pojď. Dávej, pojď. Saber. Saber. Pojď. No, šlapej tomu, šlapej. Dávej. Pojď. Utáhni si to a pojď. Pojď. Pojď, dávej. Nedýchej, pojď. Super. Ještě kousek. Pojď ještě kousek. Motej. Pojď ještě. Pojď, super. Pojď. Rubej. A jako laňka. Pojď. Hop. Pojď, vytáhni nohu. Dávej. Zaber. Pojď. Zaber. Dobře. Seš tam. Pojď tam tu nohu. Dělej. Dávej. Pojď. Zaber pořadě, zaber. Nevadí, pojď. Ano, šlapej tomu. Pojď. Bí. Nespomaluj. Pojď, dávej, nespomaluj. Pojď. 20, pojď. Dávej. Pojď ještě. Pomůžeš. 5, 6, 7, 8, 9, 30, pojď. Zabírej. Rozběhni to, pojď. Pěkně, pojď. Super. Pojď. Zaber. Pojď, dávej. Pojď dolů hned. Pojď ještě. Pojď. Předeš, pojď si to. Pojď. Dávej. A zas dolů, pojď dolů. Neodpočívej. A zas dolů. Pojď, hop dolů. Dávej. A běž. Pojď, nedávej to! Šlapej. Rozběhni to, pojď. A pojď na ty nohy. Pojď, dělej! Dávej. Pojď. Zaber. Pěkně, pojď. Šlapej. Pojď. Daj. Saber, pojď! Dělej. Pojď!